to nechtěl. No, nevidí vlastně mobil. Fuj, jak se to šla? No tak počkej, tak počkej. Však mám mokrá louže. Tyjo, ten zece jak svině, vole. Tam a ta louže viděl jsi? Neviděl, vole. Ne, zachcel, no, ne. Tyjo, to je dobře i zesrané, protože to ty, je to... Ty králo! Zachcený jak svině. Že tam na internet. Nešlo. Tyjo, to je hnus. Ten je ožralej. Stůj, stůj. On padne, ty tady, tady padne. Ne, počkej, co v ní, protože on půjde s kolem ještě. Ne, tam to je kolem.